Někde se evidentně stala chyba, docela osudová pro tenhle burger. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Jdeme žrát. Dneska se tady spolu podíváme na podnik, který jsem objevil díky Kamilovi z kanálu Kamfit, protože mě tam jednou vzal po tréninku s tím, že bych chtěl ukázat nějaký dobrý jídlo, který není úplně jako nezdravý. A musím říct, že jsem si tehdy docela pochutnal. A proto dneska, když jsem zjistil, že ke mně dováží, tak jsem si tam rovnou objednal. A partnerem dnešního videa, stejně jako celý říjen a listopad, je dovozová služba Volt, díky níž všichni naši diváci mají slevovej kód Jdeme žrát, který vám dá 3x100 korun na další 3 objednávky pro nový i pro stávající zákazníky. Plus k tomu stejně jako každý pondělí a čtvrtek i v tomhle videu pro vás schovám 5 kódů po 300 korunách, takže nejrychlejší a nejpozornější diváci zbystřete. Máte možnost se najíst úplně zdarma, takže hledejte, protože slevový kód se může objevit naprosto kdykoliv a kdekoliv, třeba hned tady. Takže dávejte pozor a pokud jste Volt ještě náhodou neskoušeli, tak naprosto doporučuju, když už od nás máte všechny ty slevy, tak by byla škoda to nevyužít. Co se týče dovozu, tak dneska jsme objednávali z pobočky v obchodním centru Letňany. Za dovoz k nám si účtovali 49 korun a říkali se na něj maximálně 50 minut. Dneska nám to přivezli za krásných 33 minut, což je opravdu pěkný čas, když se podíváte, že tady máme doslova dvě velké tašky jídla. Pojďme to rychle rozbalit, protože koukám, že něco je ještě teplý. Tady máme dva ubrousky v jedné tašce. Jak vidíte, papírové krabičky, které jsou ještě navíc z nějakého důvodu zabalený do igelitových sáčků, což upřímně si myslím, že je to zbytečný, ale hádám, že se jim nejspíš u několika zákazníků otevírali a proto se rozhodli, že to budou takhle ještě zavazovat. Upřímně jsem trošku zděšen tím množstvím igelitových sáčků, ale slibuju, že pokud půjdou jednoduše otevřít, tak je minimálně jednou ještě použiju. Nezapomeňte hodit like, pokud jste to ještě náhodou neudělali, a pojďme začít ochutnávat. Začal bych asi klasicky s polévkou a tohle by mělo být jejich gazpacho, což je Káti mimochodem nejoblíbenější polévka vůbec, která u nich stojí 79 korun a píšou tady: studená letní zeleninová polévka doplněná krutóny a olivovým olejem. Krutónky tady vidíme, jsou zabalený naprosto jakože ideálně, jsou krásně křupavý. Tady. A co to gazpacho? Já asi zavolám za chviličku Káťu, aby to ochutnala, protože ona je na tuhle polévku vyloženě expert. My kdykoliv jedeme do Španělska, tak je gazpacho prakticky jediná věc, kterou ona tam jí. Musím tady poznamenat, že je docela zajímavý ten obal. Je papírový, tady karton. Opatrně si to otevřeme. Tak, nic se nevylilo, jak vidíte. Tohle gazpacho váží 393 gramů, což je pěkná porce. Mimochodem, co se týče příboru, tak si tam můžete zdarma zakliknout, jestli je chcete nebo ne. Já jsem si schválně objednal jenom jednu sadu, aby jsme se podívali, co za příbory vůbec dostanete u nich. Tohle je docela bytelný plast, bio-based, tady píšou, a i ta vidlička a lžička jsou z takového pevnějšího plastu, takže tohle je super. Takhle vám přiblížím to gazpacho, abyste se podívali. Má asi v pohodě konzistenci. Tak přátelé, doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jde ochutnat. Je studená, má takovou silnou paprikovou trpkou chuť. Chutná dost podobně jako to láhový gazpacho, který jsme ochutnávali, ale s dovolením, jelikož na gazpacho, jak jsem říkal, nejsem expert a experta tady jednoho máme, takže Káťo, mohla bys prosím ochutnat? Voní strašně dobře. Dobrý je to? Dobrý je to. Je to lepší než to, co si objednáváme v té krabici? O něco, jo, no. Jo? Jako za mě osobně, nikdy jsem nepochopil tak úplně tu vášeň Káti pro gazpacho. Vždycky mi ta chuť přišla taková možná až příliš kořeněná, ale Káťo, ty jako expert, kolik bys tomu dala bodů z 10? 9 z 10. Dobře, tak jo, tak děkujeme za hodnocení, můžeš si v klidu jít vychutnat svoje gazpacho. Děkuji. Jo, a krutonky ještě jsme dostali k tomu. Ahoj. Ahoj. Teď máte Instagram, Káti, když taky hoďte follow za to, že nám teď pomáhá s ochutnáváním. A já si myslím, že se můžeme vrhnout na další jídla, protože tohle to vypadá, že ještě trošku teplé a já vůbec nevím, co by to mohlo být. Bude to určitě nějaký burger, ale objednávali jsme jich víc a proto to zjistíme. A počkej,
Počkej, tady je to úplně rozmočený, to není dobré. Tak, něco tam evidentně vyteklo nebo nasáklo. Tak, tohle vypadá na ten masový burger. To znamená, že by to měl být jejich Kentucky burger za 189 korun, hovězí burger 113 gramů, pečená slanina, sýr cheddar, marinovaná cibule, sterilované okurky, ledový salát, rajčata, Kentucky dressing a hamburgerová bůlka vlastní výroby. Nejsem si úplně jistý, co se tam stalo, ale pojďme si to zvážit asi v krabici nejdřív, ať si to úplně nezaprasíme, tu váhu. A má to 385 gramů, což je takový asi standard burgerovej. Tady máme, jak vidíte, takový polorozpadlej burger, který nám tady... Ta bulka je ale dost příjemná. Já se popravdě trošku bojím to vzít do ruky, protože nevím, co se tam stalo, ale ty krásy, ta bulka dole je úplně rozmočená. Tak jak vidíte, nám vytekla asi nějaká omáčka. Já vám to otočím, abyste to viděli, je to úplně na padrt rozmočený. Tohle by se stávat v žádném případě nemělo. Někde se evidentně stala chyba, docela osudová pro tenhle burger. Nicméně, pojďme si zvednout bůlku a podívat se dovnitř. Máme tady nahoře omáčku, jak vidíte, dva pěkný plátky rajčat, i když jeden spíš pěkný, jeden takový jako poloviční. Krásnou slaninu, sýr, salát, pod tím nakládanou cibulku, a úplně se to rozpadá. Tady se na to můžete podívat zblízka a jdeme to ochutnat. Tak díky bohu ne, úplně celá ta dolní část je rozmočená jenom na povrchu. Tolik to všude nenasáklo, takže je to relativně ještě jedlý. Samotný ten burger, co se týče kombinace surovin, je výborný. Je to hrozně šťavnatý, hodně příjemně tam cítit ta marinovaná cibulka, má takovou výbornou sladko-kyselou chuť. Rajčátka a omáčky samozřejmě dělají svoje. Když pominem tu napůl rozmočenou dolní bůlku, tak jediný, co tomu můžu vytknout, je to maso, který je možná až moc propečený a takový možná až skoro gumový, což mi v kombinaci se vší tou ostatní šťavnatosti absolutně nesedí. Věřím, že kdyby se tenhle burger připravil pořádně, kdyby se to maso trošku méně propeklo, kdyby nevytekla omáčka, tak by to mohlo být opravdu fajn. Takhle je to ale minimálně ze dvou pohledů pokažený burger a víc než 6 bodů z 10 tomu prostě nemůžu dát. Ale jak říkám, nebýt těch dvou chyb, které jsou doslova důležitý, tak by si to hodnocení klidně mohlo blížit i desítce. Tohle mě mrzí snad vždycky úplně nejvíc, když mám jídlo, který má evidentně velký potenciál. Ať už špatným zabalením nebo přípravou se prostě pokazí. Co tady máme dál? Oka, brambory. To znamená, že tohleto bude to jejich řecké menu. A to obsahuje halloumi burger, brambory a nápoj. Kdybychom si objednali samotný ten halloumi burger, tak stojí 129 korun. Takhle vypadá. A obsahuje sýr, halloumi, salátovou okurku, ledový salát, caciky a hamburgerovou bůlku vlastní výroby. Takže uvidíme, jestli to nebude rozmočený, jestli se u toho minulého burgeru stala nějaká chyba. Jako přílohu tady máme brambůrky, jak vidíte. A nápoj, který u nich běžně stojí, myslím, 29 korun. Tohle je Look Classic Tonic. A tohle všechno dohromady vychází na 159 korun, což je docela příjemná cena. Pojďme si to postupně asi všechno zvážit. Začal bych s těma bramborama. Je tam i omáčka, dohromady to váží 182 gramů. Burger má 328. Já bych začal s těma bramborama, protože ty vypadají opravdu moc pěkně. Koukejte na to. Mám ty nějakou omáčku ještě, což taky cením teda. Nějaká majonéza, asi klasická. Tak a jednu si vezmem a ochutnáme. Úplně v pohodě pečený brambory se slupkou. Asi nic, co by se nějak dalo pokazit, chutná i dobře. Pojďme zvednout ten náš burger. A s radostí musím konstatovat, že ten není dole rozmočený. Teď si můžete podívat. A ta bůlka, když není rozmočená, tak je na dotek hrozně příjemná. Koukejte, jak je měkoučká úplně. A když si to takhle otevřeme, tak tady vidíme spoustu okurek, spoustu salátku, hodně caciky a nějaký ty plátky halloumi sýra. Zase si to takhle zavřeme, tak vám to přiblížím, ono je to naplněný popravdě docela poctivě. Docela pěkně a mám na to i chuť, takže to pojďme ochutnat. Tak sýru jsem si zatím ještě neprokousal, ochutnal jsem ale velký kousek salátu z caciky. Caciky je výborné, co je ale mnohem lepší, musím uznat, že samotná ta bůlka, protože chuťově je opravdu parádní. Pojďme dál. Bylo to těžký, protože pořád se prokluzuje dovnitř, ale podařilo se mi to.
a prokousal jsem se k sýru, který do té zeleniny a do caciky omáčky přidává ještě takovou příjemnou sýrovou slanost. Celkově musím říct, že je to taková hodně lehká, hodně povedená věc, která mi prostě chutná. A možná je to tím, že tady bulka není promočená, že tady není žádný příliš propečený tvrdý maso, ale tenhle burger si užívám prostě mnohem víc než ten předchozí. Tohle je to za mě bodově krásný 9,5 z 10. Pokud máte rádi bezmasí burgery, pokud máte rádi halloumi sýr, tak si tohle 100% užijete. Hlavně i ta cena mini mi přijde úplně v pohodě. Pojďme ještě ochutnat tu limonádu, ať tohle mini úplně uzavřeme. Na zdraví. Klasicky je hodně bublinkatej tonik, krásně vychlazený. Tak, burgery máme za sebou a tohleto, jestli se dívám správně, tak by měl být sendvič s trhaným hovězím masem za 139 korun a píšou tady trhané hovězí maso, sýr cheddar, rajčata, mix salátu, medovo-hořčičný dressing a majonéza. Musím uznat, že minimálně vizuálně to vypadá dost pěkně na první pohled. Pojďme si to zvážit, ať zjistíme, kolik toho sendviče za těch 139 korun dostaneme. A i s krabičkou je to 400 gramů. A už to máme takhle pěkně rozpůlený. A takhle to nějak vypadá. Trošku mě mrzí, že se nám neroztopil ten sýr. Pak by to vypadalo možná trošičku líp. Ale už od pohledu to asi není úplně ten nejmenší sendvič, co jsme tady měli. Pojďme si asi jednu půlku takhle zvednout. A podíváme se na to trošičku blíž. Je to takhle zapečený, jak vidíte. Když to nadzvedneme, tak tady máme salátek, ten dressing, nějaký medovo-hořčičnej, plátek rajčete a nějaký to maso. Je to prakticky skoro dokonale, když tady nebudem počítat i ten kousek. Je to skoro dokonale zaplněný, tady máme trošičku připálený chlebík, tak to ochutnáme. Tak to připálený tam je bohužel dost nepříjemně cítit. Zkusíme z té strany s masem. Dobře, tohle už bylo trošku příjemnější. Hrozně dobrý je ten dressing. Krásně šťavnatý masíčko trhaný, tady když se podíváte, se to úplně dělí na vlákna. Trošku mě mrzí ten připálený chlebík a po krajích je to takový trošku možná gumovější, jak je to tvrdší. Celkově ale i přesto, že to vypadá jako nejvíc základní jídlo, prostě nějaký trhaný maso, nějaký sýr, omáčka a tak dále, ale chutná to výborně. A zase, když tohle to budu porovnávat s tím burgerem třeba, který jsme měli před chvilkou, tak tohle na plný čáře vyhrává, 100% bych si příště objednal ten sendvič raději a bodově krásných 9 z 10. Kromě burgera a sendviču, tak nejčastěji do Delmartu lidi chodí kvůli salátům. Tohle je jejich salát Delmart Caesar, který stojí 159 korun a píšou tady římský salát, kuřecí maso teplé, slanina teplá, sýr grana padano, krutony a Caesar dressing. Já jsem se zvědavý, jak teplý to skutečně bylo a jak to ovlivnilo. Ty kráso. Jak to ovlivnilo stav zeleniny, ale když se na to dívám takhle jako ze zhora, tak tohle je asi ten nejkrásněji zabalený salát, který jsem v životě viděl. Koukejte na tohle. A pojďme si to zvážit. 365 gramů, což je slušný na salát. Tady se na to podívejte, jak je to krásně tady rozložený. Mám tady dressing, který je zvlášť, což možná musím taky ocenit, protože díky tomu jsou krutonky pořád krásně křupavý. Sýr, slanina, kuřecí maso a dole bude mít tu zeleninu. Asi to uděláme tak, že to takhle opatrně otevřeme. Pokusíme se vylít ten dressing, který mu se úplně nechce ven, jak je hustej. Dostat celý ten dressing ven není úplně jednoduchý, ale nám se to podařilo. Teď to uzavřeme a uvidíme, jestli to půjde protřepat. Tak a máme hotovo. No já si myslím, že krásný. Teď máme, přátelé, náš Caesar salát, který už je prakticky celý promíchaný s tím dressingem. Takže to takhle pojďme napíchnout a ochutnáme. Tak ten římský salát je natrhaný na takový jako fakt velký kousky, což je trochu škoda a trochu hůř se to pak jí. Úplně nejlepší na tom jsou asi ty krásně křupavý krutonky. Maso je úplně v pohodě, slanina, sýr taky fajn. Jediný, k čemu můžu mít nějakou připomínku, je ten salát, protože ten není úplně ten nejčerstvější, jaký by mohl být. Je, řekněme, na takových 8,5 bodech z 10 čerstvosti. A upřímně, i když se to na první pohled nezdálo, tak i toho dressingu by tady mohlo být o trošku víc. Pak bych si to možná o trošku víc zase užil. Celkově ale docela v pohodě salát na pěkných 8,5 z 10. Ještě jedna taková zajímavost k těm salátkům.
Vy si tam můžete zakliknout úplně zdarma, jestli chcete, k tomu salátu sendvičový chléb, dva kousky. Já jsem si to schválně zaklik, že jo, a dostali jsme takhle dva plátky úplně minimálně rozpečeného chleba. Hádám, že je to kvůli tomu, abyste se z toho salátu aspoň trošku víc najedli. Pokud nejste zas na tak nízkosacharidový dietě, taková drobnost zdarma, ale potěší. A ještě než se vrhneme na desert, teď máme poslední salát. Tenhle vypadá taky moc pěkně. A tohle se jmenuje salát Delmart kuře Cajun, stojí to 159 korun a píšou tady mix salátu, kuřecí maso teplé, zelené fazolky, kukuřice, rajče, avokádo, paprika a pikantní dressing z pečených paprik. Asi fakt můžu pochválit její salátový krabičky, protože nic se skutečně nevysypalo, nevylilo a přitom se to ještě dá krásně znovu uzavřít, jak jste viděli. Tak když se na to podíváte trošku blíž, teď máme plátky masa, evidentně nějak pěkně okořeněnýho. Tu zeleninu, jak jsem četl, a tady je ten pálivý dressing, nebo pikantní dressing. Tak schválně, jak pikantní to bude. Jestli budu zase brečet jak malá holka. Voní spíš jako paprikově, tak uvidíme. Tady dole máme salátek, jak vidíte, tak to ani není třeba nějak extra míchat. Ochutnáme nejdřív to maso. Jo, nějakou tu pálivost tam cítit začínám. Řekl bych, že je to středně pálivý. Všechno by byla maximálně čerstvě, maximálně výborně. Zase až na jednu věc a tentokrát to jsou bohužel papriky. Že do toho salátku prostě vzali nějakou už napůl zvadlou papriku. To mě trošku mrzí. Chápu, že někdo by mohl v komentářích napsat, přece se to nevyhodí, že jo, není to úplně jako pokažený. Nicméně u salátu za 100 padé, by se to asi úplně stávat nemělo. Čistě jenom můj subjektivní názor. Když si kupuju salát za 100 padé, tak očekávám všechno maximálně čerstvý. Tohle z toho ať klidně použijou na nějaký omáčky nebo na cokoliv jiného. Do sendviču třeba ať to zapečou, tam to nepůjde tolik poznat. Ale když si kupuju čerstvý salát, tak prostě chci 100% čerstvý salát. Jinak ale celkově výborná kombinace, chutný maso, docela fajn ten středně pikantní dressing a když si to dáte zase s těma dvěma plátkama toustového chleba, tak se z toho velice pravděpodobně i najíte. Bodově asi takových 8 z 10, nebejt tady toho, tak by to dopadlo rozhodně líp. No a po tom všem, co jsme dneska snědli a že toho bylo hodně, tak se můžeme směle vrhnout na náš desert. Tohleto je jejich Panna Cotta Mango La Fermière 125 gramů za 39,90. Desert se smetanou a mangem. Alpské mléko vyrobeno ve Francii. Má to takový skleněný obal a tady pokud vás zajímá, co tady píšou, tak si to můžete stopnout. A pojďme si to asi otevřít. Zajímavý obal, skoro jak od Nutelly. No a takhle si tam ještě dostaneme k mangu. A ochutnáme. Ty kráso. To mango tam rozhodně dělá zázraky. Chuťově mi to dost připomíná takový ten indický nápoj mango lassi. A právě jsem pochopil, že mango v tomhle tom džemovým stavu, že mi chutná dokonce víc než čerstvý. Jo, je to fajn hlavně za tu cenu. Tomu asi nemám co vytknout. Sice je to balený evidentně z jejich supermarketu. Chutná to ale opravdu dobře. Viděl bych to na takových 9 z 10. A dost příjemná sladká tečka. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní recenze a ochutnávka jídla z Delmart Bistra. Mám takový trošičku rozporuplný pocity. Prakticky všechno, co jsme ochutnali, bylo buď výborný, nebo by teoreticky mohlo být výborný, ale bylo pokažený z nějaký hlouposti, buď přípravou, nebo špatným zabalením a tak dále a tak dále. Takže podle mýho soukromého a skromného názoru by se na to asi měli trošičku víc soustředit, aby se tyhle věci nestávaly, jako třeba u toho prvního burgeru dneska. Ale asi můžu říct, že jsem si dneska pochutnal a asi vám dnešní podnik můžu i doporučit. Kdybych měl Delmart Bistro dát nějakou celkovou známku a možná i trošičku někde přivřít oči na nějaký menší nedostatky, tak by to bylo asi fajnových 8 z 10 a pokud vás nějaké jídlo z dnešní recenze zaujalo, tak to určitě zkusit můžete. A pro dnešní video je to ode mě všechno, doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád, jestli ho jako vždycky podpoříte lajkem, si ho budete sdílet na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli podívat i vaši kamarádi. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.